Ahoj, vítejte u tohohle videa. Já vám dneska ukážu, jak si doma dělám gelový nehty sama a je to opravdu krok po kroku od začátku až do konce. Začínám tak, že si nehet piluju úplně nakrátko a do kulata, protože budu používat na prodloužení nehtu šablonku a ne nalepovací typ a ta šablonka se potom na ten kulatý nehet nadává mnohem lépe, než kdyby byl třeba hranatý. Nehet trochu piluju i z vrchu, protože potřebujeme, aby ten gel dobře držel a na hladkém nehtu držet nebude, takže je potřeba trošku ho zbrousit. Tady už vidíte, jak se štětcem zbavuju prachu, který jsem udělala vlastně tím broušením toho nehtu a přesouváme se k primeru. Ten primer vlastně připraví ten nehet na aplikaci toho gelu, aby se potom nikde neodflipoval, on ten nehet vlastně jakoby odmastí. Jak můžete vidět, tak si ten primer dávám úplně na celé nehtové lůžko. Já už si teď beru ty šablonky na prodloužení nehtu, tohle jsou úplně ty nejobyčejnější, kupovala jsem je na eBay, je jich tam asi 100 v balení a stojí kolem 35 korun. Já si myslím, že úplně poslouží, není potřeba kupovat žádný za několik stovek, klidně koukala jsem, že jsou fakt drahý kolikrát na těch e-shopech. Občas jsem kousíček mimo z těch záznamů, protože ona je opravdu těžký udržet ten nehet přesně tam, kde ho potřebuji, aby se to dobře natáčelo. Ale můžete vidět, jak tu šablonku vlastně zarovnávám úplně stejně se svým nehtem. Na konci to slepuju a potom na prstu to taky slepuju a upravuju tak, aby to sedělo prostě dobře, nikde to netlačilo a vypadalo to prostě tak, jak potřebuju. Tady už si beru svůj oblíbený all-in-one gel od značky Ruskona, teďkon už vůbec jiný nepoužívám, tenhle je opravdu super. Hezky se s ním manipuluji, já už jsem v tom minulém videu říkala, že je samovyrovnávací, takže i když jste v podstatě nešika, když to tak řeknu, tak on vám ten gel hodně pomůže, protože sám vytváří docela hladký povrch. Dávám ho teda nejdřív takhle na tu špičku, jak můžete vidět, a tvaruju ho do toho tvaru, který budu chtít. Já budu teď dělat v tomhle videu kulatý nehty, ale kdybych dělala hranatý, tak to rovnou budu tvarovat do hranatého tvaru a tuhle tu první vrstvu jdu teď hned ještě vytvrdit v lampě. Já teda používám LED lampu, nechávám to tam přibližně minutku vytvrdit a používám zase z eBay úplně obyčejnou kolem 80 korun. Na to domácí použití opravdu nepotřebujete mít za několik stovek lampu. Já už si znova beru gel a tentokrát ho budeme natahovat na celé nehtové lůžko, vlastně od spodku, od té kůžičky, směrem nahoru k té špičce, kterou jsme před chvilkou vytvořili. Beru si rovnou trošku větší množství, to dávám na nehet a postupně ho vlastně jakoby zapracovávám od spodku, od té kůžičky na celé to nehtové lůžko. Je lepší určitě dát si nejdřív větší množství a pracovat s ním, než si namáčet ten štětec několikrát. Mezi tím by vám mohla taky ta vrstva toho gelu, kterou jste teď nanesli a ještě není vytvrzená, by mohla třeba stéct na tu kůžičku a to určitě nechceme. Dá se to potom ještě setřít, ale už to není taková precizní práce. Stejně jako předtím i tuto vrstvu jdu vytvrdit do LED lampy, zase na minutku, kdyby se vám to zdálo málo, můžete klidně těch půl minutky přidat, ničemu to neublíží, ale myslím si, že minuta by v té LED lampě měla stačit. Teď už tu šablonku na tom nehtu v podstatě nepotřebujeme, když máme nehet prodloužený, takže od jednoho kraje ke druhému opatrně odloupneme. Ona se od toho nehtu vlastně jakoby odchlípne a my už teď můžeme s tím nehtem pracovat, jako kdyby byl přírodní. Už ho máme prodloužený, takže normálně s ním můžeme pracovat dál. Kdybyste se děsili toho tvaru, toho nehtu, tak vůbec nemusíte. Já jsem si nedávala takový pozor na ty šablonce, protože vlastně v podstatě je to úplně jedno. Bude se to ještě brousit a bude se tomu dělat výsledný tvar, takže jestli tam je někde prostě nějaký kousek špatně, jako to já mám, tak to vůbec nevadí, to se obrousí. A dávám si už teda tu poslední vrstvu, zase dávám do prostředka nehtu přibližně větší vrstvičku toho gelu a natahuju to od spodku zase až po vršek. Tak nehet je potřeba prohlídnout ze všech stran, aby nikde neměl třeba větší vrstvu nebo menší. Samozřejmě ta větší vrstva je potřeba tam, kde je na ten nehet vyvíjený největší tlak a dáváme teda opět zapéct, vytvrdit do LED lampy. Tak takhle to zatím vypadá, no ten tvar je opravdu děsný, ale tak to se nedá nic dělat, že jo, bude se to brousek, je to úplně jedno. Teď si beru buničinu a mám ji namočenou v odlakovači a ten výpotek z toho gelu otíram, protože do teďka ten nehet lepil a to my před aplikací toho barevného gelu nechceme. Teď přišlo na řadu toho pilování toho nehtu, kdy vlastně vytváříme ten požadovaný tvar a se konečně zbavím toho nevzhledného tvaru, který jsem původně vytvořila a vytvořím si hezký kulatý tvar.
Tady vidíte, jak podle druhého nechtu, no tak možná vidíte, že jo, zase je to mimo obraz, jak podle druhého nechtu poměřuju, jestli to mám správně dlouhý. Když je ten head delší než ten druhý, tak je to v pohodě. To se samozřejmě dá zapilovat a zkrátit. No horší je to, když je kratší. No. Tady ještě finální úpravy tvaru, piluju to ze všech stran a nakonec i z vrchu. Škoda, že nic nevidíte, že to je zase celý mimo obraz, že jo, to jsem trubka. No každopádně já jsem si nehet opilovala i z vrchu, vytvořila jsem tam hrubý povrch, aby mi ten gel lak dobře držel, aby se nikde neodchlipoval od toho nechtu. A vzala jsem si od značky Focalu One Step Gel a je to odstín 107 a normálně si s ním lakuju nechty, jako kdyby to byl obyčejný lak. Určitě nezapomeňte ten gel lak dát i na volný okraj toho nechtu, ať se vám to potom neodchlipuje od špičky. A já dávám za pejct opět do LED lampy na další minutku. No a proč používám LED lampu místo UV lampy je v podstatě celkem jasný, protože v LED lampě to trvá fakt minutu a v té UV lampě musíte vytvrzovat ty nechty tak 3 minuty. Jako další barvičku si beru od Born Pretty a je to Opal Milk Gel, což je vlastně taková mléčná barvička, je v podstatě průhledný s kapkou bílé a ona ten nehet udělá takový jakoby mléčný, není potom úplně ta vrstva takováhle béžová, jako vidíte. Kdybych dala ještě druhou tu béžový, tak to bude ještě výraznější, ale já jsem dala právě tenhle ten mléčný, aby to udělalo jakoby zastřený ten efekt. Lakuju zase stejně úplně, jako kdyby to byl obyčejný lak a nezapomínám ani na ten volný okraj nechtu. A samozřejmě i tato vrstva přijde do LED lampy zase na minutku. Ona by stačila klidně půl minuta, já to nechávám radši minutu pro jistotu. Jdeme na poslední krok, tím je top coat, já používám od You Are Sugar a je to zase gel lak z AliExpressu, je to vrchní lak. A není potom na konci potřeba otírat ho tím odlakovačem anebo tím roztokem přímo na výpotek, protože tenhle ten gel lak je bezvýpotkový, což je super, protože se nechá vytvrdit vlastně v té LED lampě nebo v UV lampě a máme hotovo, už se o to víc nemusíme starat. Nás čeká poslední vytvrzení v lampě, poslední minuta. Kdybyste potom na ten head šáhli a ještě trošku lepil, tak ho tam klidně na půl minutky, minutku ještě dejte a pak už to bude určitě v pohodě. Tady vidíte, jak kontroluji, jestli ten head ještě někde lepí, nebo jestli je to v pohodě a zdá se, že to je v pohodě. Tak a máme hotovo. Já vám moc děkuju za shlédnutí videa, budu ráda, když mi do komentáře napíšete, jaký video byste chtěli vidět příště a mějte se hezky. Ahoj!